Nazdar lidi, jsem tady na serveru Gilbert. Bohužel nevím, jestli tu někdo se mnou je. A teď jdeme se podívat v lese, protože já to mám rád v lese, chaloupku. Jsem na stranu po nějakém místě. To by to šlo. Yeah! Je to? Oh. Yeah! More, útočí na nás, indiáni. Jste v míru nebo co? Tyvo. Ne, nejsme, sorry. Tak. Já jsem židovský obchodník. Nechte mě naživu a já nechám naživu vás. Prosím tě, ty by si nás zabil? No prdele, on má koně hajzl jeden ze strany. Nestřílej po mně, žide, já po tebe nejdu. Nechte židovského obchodníka Hej, být. žide! Nech mi koně! Hej, vole. Tak, Ti dám jet do kafe, vole, pryč od mého obchodu. tak. To je obchod s židovskýma ojetýma věcma. Co? Hej, ty debile. Jděte pryč ty koně, nebo vás zabiju. Vzdáváte se? Jo, zdáváme. Dobře, kdybyste chtěl něco koupit, vše je jenom za 30 korun. Si děláte prdele? No dobré, tak jdeme něco koupit. Jdi pryč ty šmejde, jeden s tím mečem, vole, jdi pryč od mého obchodu, Pardon, vole, no. schovej ten meč. Ne, dobré. No, tak čus stranec, no. Nežahej mi do těch truhel. Ty hajzle. Šmejde. Ne, asi už ne. Já budu hodný. Nech židovského obchodníka být. Ano, tady máte ten jeden šíp. Co jsi zase v řiti vytáhl, nebo co? Co byste chtěl, pane? Diamanty. Diamanty? No, No dobře, no a... Počkat, to mám někde tady v truhle. A kolik bys jich chtěl, ty smrade? 30. Žide jeden. No, tak tady chytej, jdi se zadaví ty jeden černý. Kolik to bude stát? No si už žída, tvůj život to bude stát, ty demente. Nevíš, jak je židovský obchod? Mám 23. No ale dvini Ahoj. půjdeš, neutíkej, vole, nezaplatil si. Hej, ty jeden bobeš blbý, vráť se. Rychle. Do dupy, ukradl mi můj lup. Sám jsem to odkradl od jednoho žída. Pane, nechte toho, pane Žide, prosím, pošlu vám onej. Dneska je židobrání. Jděte pryč od mého stánku. Dny Mě židobrání. zabijte, já vás zabiju. Já zavolám ministerstvo. Teď je tu židobrání, opovaž se přiblížit k mému stánku. Borata na tebe. Kakakaraka, šakakarakataka. Dobré, jdi do prdelej ty. Já zabil jsem ho. Žid konečně vyhrál. Hej, jsem ráda, pane. Nechám tě na pokoji, ale ztrať se odsud, nebo budeš rozprodány na ledviny. Moc krutá smrt. Kvůli vás jsem ztratil brnko. Pane demente. Tady se mi vám pococe. Svrat a polské vší na tebe. Prosím vás, jděte někam s tím bohem. A dobrý den, jdu si něco koupit ještě. Jdi odsud, Ale okamžitě odsud, odlož zbraň. jo, jdem to vykrást. Dalších 30. Dalších 30 dní. Smrada polské vší na tebe. 64 dohromady. Okradli žida. Božínko, jak se mohlo stát, že žida okradli. Vidím toho smrada. Žid okradl žida, bože, co to je dneska za módu. Ježíš, žid má zas koňa nového. No to je můj samý Žide. Jdu do prdele. Zabít toho koně židovského. Zabil jsem toho Jdi si to židovského. gmanu. Hej, nechte žida na pokoji. Ježíš, žida zabij. To máte za to koně. Žid je mrtvý, no tak co teď?
No, když Žid zdechl, tak to je konec světa. Čaute! Uvidíme se u dalšího najebaného let's playe. Žid vás taky zdraví, zabili Žida nosem v řiti s Bohem. Čest!